Takže jdem to zkusit, no. Jdem to zkusit. Bude mi tady jakovej starý no, středňáček, nebude tam Enfield. Bohužel. Takže máme to anglicky. Instadium Renovator. You will be renovating. Oh my god. Představte si, že ve hře Stadium Renovator budete opravovat stadiony. Píčo. Jako to jsem nečekal, kurva. No tak let's go. No tak to je úplně teďka, úplně nový rozměr v té hře, jo? Můžeš se sprintovat? Ano, shiftem sprintujeme. Zelník skok, klasika. Hele, koš. Můžu se nějak jako skrčit? Ty vole, jsem o něco udělal tabem. Kamery můžem kupovat. Co to je, fuse? OK. Fakt tady nábytek je tady. Takže, zmáčkni Q a vyber hedge shirts. OK. Můžete ostříhat keříky. Dobře. Tak to jako pomale odpadává, no to je úplně skvělý. Ještě tam zůstal kousek. Už. Tak v Minecraftu. Tak v Minecraftu. A teď jdeme ostříhat lavečky. Hej, a jak je to aj vidět na té sračce, kam jsem to vystříkal. Jo, pořádně. Quest done. No dobré. Jo, ještě tady. Tady máme velký stadion. Máme fakt velký stadion, vidíte? Kolik tady vleze lidí. O to jsou úplně zničený nějak. Budem kupovat nový sračky. Hej, co mám zmáčkou? Co je RMB? Right middle button. Co je RMB? Já bych řekl, že to pravý tlačítko na myši, ale to jako nic nedělá. Nebo mám jít ho ještě jako blíž? Nebo s rukou? Aha, rukou. Tak řeknu ne. Myslím, že takhle, když tady po něm budu skákat, tak si zničím ještě víc, než kolik upravím teda. Je to vše? Tady. Když si to napíšem, ať to nemusím hledat. Ježiš, no krásně. Jako klobáska, pivíčko a klasika. To se pravím, to vezmeme. OK. Tady se nám asi bude někde jako naplňovat. Jsou hovada ti lidi, ale. Tady u vchodu, pitíčka. Taká vstupenka. Co ještě? Oh, tam taky půjdem potom. Všechno uklidíme. A mám, už jsem plný. Tak co jako mám udělat, když jsem plný? Jo, tady. Basket. Jako takhle hážu i v realitě, no, kdybyste se ptali. Takže o tom se už nebudem bavit nikdy. Hej, a proč jako by si brali lidi takový krabice na stadion? Já chápu nějaký prostě... Tyve, to je hnusná síť. Já chápu nějaký pití a podobný. Ale proč by tady ty vole vyhazovali prostě krabice? Tak, až se mě tady přeplní ten bat... No, teď jsem to říkal. To budu muset jít tak daleko. Myslíte, že když u toho budu skákat, tak budu rychlejší jak v Minecraftu? Ha, trojka. Let's go. A vpravo máme napsané, jako máme, jaký máme úkoly, tak to už jsme v půlce, tak doufám, že jako potom to nebude konec hry. Vy ty úkoly nevidíte, aha. Máte pravdu, ještě tě mám. Takže webkameru oddělám. Jenom na tu chvilku, ať tam vidíte. Tam jsou skovaný. Pod mým rámečkem. Potom bude remove planks, clean the dirt, roll out the turf, to nevím co je. A fix the fuses. Takže tak. Už nevidíte, jak jsem krásný. Bez mě by to nešlo, podle mě. Je to tam. Je to tam. Co teď? Remove the planks. Takže fakt jdeme do tohoto, jo? Vezmeme si kladivo. A prostě stejně jak když jsme si stříhali tady. Dobře. Takže já pozbírám, pozbírám bordel a udělám bordel. Já, tak takhle to prostě funguje. Já chci jít dovnitř. Let me in. Prej ne, no. Já to fakt musím pozbírat. No a jako, jak mám jít dovnitř? Tím kladivem? Asi ne. Jak se mám dostat dovnitř? Hey, come on. Pusti mě dovnitř. Jo, můžem to tady umýt. Umyjem, jasně. Jo. Myslím, že jako takhle jednoduchý to s grafitama není teda. Možná, že máte nějaký antivandal, ale jako to asi stejně neuděláte vapkou. Alespoň nějakým odmašťovačem teda, ale nevadí. Jaradadadí. To je pohodička práce. Za chvíli chlapci přijdou na trénink, tak jim zapnu zavlažování. Stříkám je celý, bude prdel. Jo, pohodka. Je tady. No a je to. Ale já se potřebuji nějak dostat dovnitř, ne? Nebo to po mně chcou tady všechno jako zvenku jenom. Už tam nic nevidím. Tak už evidentně. Můžeme skákat na střechu. Ne, my nevyskočíme ani na ty popelnice. Ne, dobře, asi ne. Asi nebudeme na střechu.
Dej ruku, to jsem zkoušel právě. Musíš mít ruku a tak... Ty ve, buď jsou debil já nebo vy, ale já jsem tu ruku zkoušel. Je dost pravděpodobný, že jsem byl debil já, ale měl jsem tu ruku. Mačkám všechno, nic se neděje. Braš. Natřít to taky nemůžu. No mám ruku a nic to nedělá. Já myslím, že jako... Takhle bych to udělal spíš. A ale to kladivo je tam bugnutý. To kladivo jsme tam dostali. A na střechu prostě nevyskočím. Já tam vyskočím, vám říkám. Assassin's Creed. To není... To není simulátor stadionu, ale Assassin's Creed, kurňa. Já to dám prostě jednou. Enable electricity. To asi bude to fix the fuse. Oh shit. To musí čupnu. Hele, v klidu, já jsem elektrikář. Ty červený jsou špatný, já vám říkám. V klidu, já mám to vyhlášku 50. Boy, buy a fuse. Quest done. No tak vidíte, já dělám i questy a ani to neto. Ani o tom nevím. Takže zavřu. Zmáčknu lever. A nic se nestalo, ale... Ale dobrý. Já tady můžu i edit room prostě dělat, ale nemůžu. Hele, type name, room name. Záchodky. Hej, a fakt, tady jsou záchodky. Office. Můžu vypráznit za 200? Doufám, že jsou bohatý. Vlevo nahoře asi vidím, 1500. Já vám říkám, že tam skočím. Co s tímhle mám udělat? Skovat bránovou bankovou konstrukci. A co jako? Teď nasedneme. Benzin máme. Byl jako bobík. A už to, už jedem. Je to není sekačka? Já myslím, že to bude sekačka. Nebo je to sekačka? Já nevím, co je tu lower turf roll. To je jako lajnovačka, nebo je to sekačka? Tím pokládám trávu. Oh my god. Tokijská jízda. No tak to je mega, ale. Myslím, že takhle přesně se to dělá, no. Pokládání trávy, kurva. Takhle se to dělá. Takhle budu jednou pokládat na Enfieldu. To bude. 93% máme. Halo? Quest done? No way. Však jsem ještě měl dělat dál? A mě to nalajnovalo rovnou, proto to loadovalo, jo? Dobře, tak s tím dojedem někam na kraj. Ať tady to necháme uprostřed, ať si můžu kopat penalty, kluci. Vrátíme bránu. No a teď bychom potřebovali se dostat dovnitř, ale... A tak kdyby skrčil nohy? No to už neudělám, ale bych ještě skrčil nohy v tom. Co by tady jako mohl ale koupit? Balón, no. Co jich koupil? No, asi jsme to rozbili. Asi jsme to rozbili. Zkus všechny klávesy, zkus máčknout E. Vyhrává. Kuba vyhrává. Ty vole. Tak Ečkem, jo? Ečkem, prosím vás. Hovada a míci. Chodí v botech po bytě. Co je tady? Tady mlátí u lidi, nebo co? A tady taky. Budou malí děcka hrát, takže... Budeme nakupovat, dobře. Takže co chci? Bol? 6 jich chci. Tak na přímáčky, ne? Jim to nachystáme. Small, yes. Dv. Tak to jako nebudou úplně přímáčky, no. Můžu hostovat event. Tak teď se tady kidíci zatrénují. Čaj trénink, plus 10 bodů a 600 doláčů jsem dostal za děcka. A ztratili mě 3 míče, hajzlové malý. A evidentně jako pokračujem v úkolech. Ne, nepokračujem, teď už to zase dokola. Nebo jako co je, o co tady jde. Na to se vykašlem, takže si to nějak zhodnotíme, hele jo. Nejde podle toho samozřejmě hodnotit nějak finální hra, jak bude vypadat. Já tam jednou skočím, vám říkám.
Nede podle toho hodnotit, jak bude vypadat finální hra, která nevím, kdy má vyjít. Vypadá to rozhodně zajímavě. Už teďka vím, že si to nekoupím teda, protože prostě nejsem na simulátory, jednoduše. Nejsem na simulátory. Každopádně pokud někdo je na simulátory, pokud někdo hrál tady ty vole chleba, který skákal z poličky na poličku a měl různý úkoly a bavilo se ho trápit, tak si myslím, že, a má rád fotbal, tak si myslím, že to bude ono. Mě by bavilo něco takového třeba dělat jako na mobilu nebo tak něco. A to demíčko, jak prostě teďka už se tam opakují věci, no, je to asi tak na tu hoďku, pokud nejste idioti a napadne vás, že když vás napadne, že ečkem otevíráte dveře, tak to máte za 3/4 hoďky, když vás to nenapadne, tak vám to trvá tady hodinu, jako mě. A nic prostě se tam nedostanu, já se tam dostanu, ale určitě to neuvidíte zrovna. Dvě největší jako nevýhody, nebaví mě to a nende skočit na střechu, kdybyste to pak taky zkoušeli a... Teď jsem tam byl! Teď jsem tam normálně byl málem. Já si myslím, že aspoň na vteřinu jsem tam stál.